Motivační stipendia na gymnáziu Mimoni. Výsledky statistik jsou neúprosné, vzdělanost u žáků a studentů střední škol má tendenci klesající. A tak rodiče i školy samotné hledají způsoby, jak mládež přimět k většímu zájmu o studium, o vzdělání. Jednou z forem je motivační stipendium, které bylo zavedeno na gymnáziu Mimoň a které je odměnou za výborné výsledky ve studiu. Se způsobem odměňování vás seznámí ředitelka gymnázia paní Emilie Ráčková v naší reportáži. Všichni víme, jak moc důležité je motivovat mladé lidi. Správná motivace tyto studenty může zcela ovlivnit, může ovlivnit jejich životní kariéru, jejich další vzdělávání. Letos přichází Mimoňské gymnázium s novinkou. Jsou to motivační stipendia. Paní ředitelko, co si máme pod tímto názvem představit? Tak motivační stipendia jsou skutečně stipendia ve formě finanční odměny, kterou naši žáci poprvé dostali za druhé pololetí loňského školního roku a vyplaceným byly v říjnu v tomto školním roce. Je to vlastně novinka ani ne tak naší školy jako města Mimoně, protože víte, že v době, kdy byly snahy v rámci optimalizace v Libereckém kraji tady tu školu likvidovat, tak se město rozhodlo podpořit školu tím, že vlastně každoročně dostáváme 150 tisíc, které byly původně určeny na vybavení školy. Nepomáhalo nám jenom město Mimoň, ale každoročně nás taky podpořilo finanční částkou město Ralsko a další okolní obce nás podporovaly třeba částečným financováním našich projektů a tak dále. Ta částka 150 tisíc byla využívána v předcházejících letech na vybavení školy, které vlastně opravdu bylo tak strašné, že už se tomu ani vybavení říkat nedalo a v současné době máme vybavení díky tady téhleté podpoře města na velice dobré úrovni. Navíc teď ještě je tady možnost pro střední školy získat peníze z evropských fondů, takže jednak se snažíme přes naše projekty a jednak taky ministerstvo teď vlastně vyhlásilo takzvané šablony pro střední školy, takže i z toho nějaké vybavení pořídíme. Proto vlastně vedení města inženýr Baloun a pan starosta Kaiser přišli s nápadem, že bychom mohli ty peníze využít tak, abychom mladé lidi v dnešní době, kdy ta motivace společnosti vede spíš k něčemu jinému, než k tomu vzdělání, využít tak, že bychom žáky odměňovali za výborné studijní výsledky. Takže žáci dostali poprvé ta stipendia, teď budou vyplacena v únoru za první pololetí letošního školního roku a uvidíme, co to s tím jejich snažením udělá. Jaký prospěch musí mít student, aby takové stipendium získal? Tak byl vytvořen stipendijní řád, který je na našich internetových stránkách ke zhlédnutí. Je to odstupňované pro primu a sekundu. Tam jsou odměňováni studenti do průměru 1,3, protože tam samozřejmě ten prospěch ještě bývá výrazně lepší. V terci a kvartě jsou odměňováni do průměrného prospěchu 1,4 a na vyšším stupni do průměrného prospěchu 1,5. Ty částky jsou odstupňovány od 1500 korun do 1000, což si myslím, že taková jednorázová odměna je pro studenta velice slušná. Kromě těch prospěchových stipendií je tam ještě prostor na takzvaná mimořádná stipendia, protože jsme zjistili, že na naší škole je řada žáků, kteří mají různé aktivity, ať už na poli sportovním, kulturním a další v rámci třeba soutěží republiky nebo Evropy, nebo máme tady účast i na mistrovství světa v některých disciplínách a tito žáci, kromě toho, že zvládají přípravu na tyto náročné aktivity, tak ještě zvládají dobře studovat, i když se jim třeba nepodaří ten průměrný prospěch do těch 1,5, tak si myslím, že ty jejich aktivity zaslouží ocenění, jsou oceněni tedy i tyto žáci.
Jak šikovné máme studenty, kolik jich získalo v té první vlně stipendium? No, tak zatím stav je takový, že 39 žáků bylo odměněno dostalo prospěchová stipendia a 12 žáků tam mimořádná za ty aktivity. Celková částka na stipendiích, která byla vyplacena, byla 64 300 korun, takže uvidíme, protože si statistiku samozřejmě pečlivě povedeme, uvidíme, jak se tato čísla změní a kam se pohnou. Já doufám, že k tomu lepšímu, aby nám pak stačily peníze. Já myslím, že finanční odměna je velká motivace a že se vaši studenti budou snažit a budou se pilně učit. Přejeme vám to. Děkujeme.